Tak, já vás všechny zdravím a dneska mi tak napadlo, při takovém počasí, deštivém, že vytáhneme kartičku a jenom co nám vyjde pro vás, takové to zvědomění, takže tam, tak a tak to je nádherné. Vyšla mi tam láska, to je krásná kartička. Takže je tam, já jsem vyvolená pro lásku, rozpouštím vše, co mi brání v tom, abych milovala a byla milována. Dovolí lásce vstoupit do mého života, já jsem připravena. Tak, velice krásná kartička. A jenom je to vlastně, že jsme připraveni všichni, neboli tu lásku máme už dávno všichni v sobě. Vlastně takový ten, jak já říkám, to světlo v nás a ta moudrost v nás, kterou si každý nosí sám v sobě, jenom je to o tom, aby jsme si dovolili a aby už jsme si, jak když nebránili a když za mnou vlastně přicházíte, takže vlastně si tam odkryváme takový ten strach, stud, odkryváme si takovou tu bezmoc, beznaděj a vše, kde sami si v sobě bráníme a kde si tam vlastně odkryváte, kde sami popíráte sami sebe. A hlavně z těch častých, ta neláska k sobě, je tam, že většinou tam je odpor k tělu, nebo jsou tam strachy, programy, nejsem dost dokonalý, jsem hloupý, nemůžu, nesmím, takže je tam takové to popírání sám sebe, strach projevit sám sebe skutečně tak, jak to mám, skutečně tak, jak to cítím, protože hodně je tam takové to porovnávání, srovnávání se s druhými a tady to je to, co nám vlastně, když brání v té lásce, v té sebelásce, v tom, abych se skutečně projevil tak, jak to mám. A tady tím, jak vlastně popíráme v sobě sami sebe, ten svůj projev, tak buď je to vědomě, a nebo je to na nevědomé úrovni a že vlastně sami jste určitě každý zažil na sobě, že jste chtěli udělat něco úplně jinak, ale že vám to nedovolilo, neboli ten strach se projevit, že jste se tam styděli, jak kdyby projevit skutečně sám sebe. Protože sebeláska, láska v nás je to o tom, že se vlastně nestydím i říct to slovo ne, že se nestydím říct skutečně tak, jak to cítím z toho srdce. Není to se záměrem, že vlastně většinou si to tak každý vyloží se záměrem, že ublížím a že jsem ten špatný, protože tam jsou další ty strachy, jsem špatný, skončím v pekle. Jo, je toho spousty, co opravdu jsou ty programy v nás. Ale je to o tom, že opravdu sdělím tak, jak to cítím z toho srdce, tak, jak to skutečně mám. A není to o tom, abych někomu ubližoval, ale vlastně, že to je, že nepopírám sám sebe a že skutečně sděluju, jak to cítím. Taky vlastně, když si ke mně chodíte a ptáte se, jak to dopadne, jak to bude, jak to mám, takže vždycky říkám, všechno si nalezáte sami v sobě, vlastně ty odpovědi. Tady to všechno už máme dávno, všichni sami v sobě a každý si tam vytvořil přesně to, ty programy, ty vzorce, to nastavení, to své přesvědčení, to své, vlastně každý má to své vnímání, jo? Že je to opravdu každý jinak vnímá, jinak vlastně všechno, kdyby máme ten svůj vnitřní svět, každý uchopen a pochopen a vytvořen už od dětství a jenom vy nejlíp rozumíte sami sobě a když si tam jdeme dovnitř, ať už si řešíte cokoliv, anebo je to i ta nemoc, tak vlastně vy tam dostáváte ty odpovědi, vy si tam jdete pro to velké aha, vy si tam jdete pro ty programy, které jste si sami
vytvořili. Vy si tam jdete pro to velké aha a jak bych řekla, ta odpověď je to, že jak kdyby odhalí ten náš závoj, iluzí, odhalí to, jo, kde my sami sobě ubližujeme, kde my sami sebe popíráme, kde většinou jsou to opravdu ty obrovské study. Stydím se za to, jak vypadám, stydím se za svůj projev, stydím se vlastně sdělit skutečně nahlas třeba, jak to mám, a odráží se to všude. A teď možná zažíváte ty tlaky a zažíváte na sobě. Tady tím, když další dobu něco popíráme, tak vlastně potom se to začne, když navenek projevovat. A je to i třeba dlouhodobě, že jsme něco popírali a teď se to všechno, jak když opravdu, já říkám, vytlačuje, čistí, jak kdyby se to všechno zvědomuje v nás. A my se vlastně, jak kdyby sami učíme sami k sobě a s tou vnitřní komunikací, s tou hloubkou sami v sobě, s tou hlubokou vnitřní komunikací, kdy si jdeme opravdu pro sebe do toho ticha a kde je tam takové to, aby jsme se sami v sobě naslouchali, kde my sami v sobě si ubližujeme a kde my sami sobě, jak když si škodíme. Je samozřejmě to, že to ani nejsme schopni někdy vidět, protože vlastně od toho dětství, jak jsme se nastavili, tak už vlastně v tom dětství jsme si to nastavili a už s tím žijeme několik let, takže nás vlastně, že spoustu, když přicházíte, si to ani neuvědomí, že jsou nastaveni proti sobě a že si to vlastně ani neuvědomí, že milovat se je, neboli být v té lásce, v souladu sám se sebou, je to opravdu jenom z toho srdce, jak to cítím. A že spoustu věcí třeba děláte automaticky, jak já říkám, že jsme nastaveni jak roboti a spoustu z vás, a tak jsem to měla i dříve já, dělala spoustu věcí automaticky, z povinností, že to tak musí být, tak to prostě je, tak mě vychovala maminka, tak to prostě je, tak to musí být. A kde vlastně Markéta, neboli já, sama sebe popírala a kde jsem si sama sobě ubližovala. Takže teď je to opravdu všechno jinak, všechno se mění v nás, jsou ty změny, každý to teď cítíte různým způsobem, někdo opravdu i energeticky na těle, někdo třeba si řešíte teď hodně, třeba aktuálně práci, vztahy nebo děti, jo, je to cokoliv, co teď na vás možná cítíte, že tlačí, je tam takový ten smát, bezmoc, nebo jenom už cítíte na sobě ty strachy a nerozumíte tomu, ale je to jen o tom nebát se, jak kdyby se ponořit do té situace, dovolit si vstoupit do té situace a vlastně tím přijetím, kdyby se nám to otvírá, když si začnu přijímat, tak se tam otvírá vlastně to, čeho se bojím. A takové to, že abych to přijmu a dovolil, ať tam ty emoce a pocity, ať se to všechno, ať to vyplave na povrch, ať se toho prostě jenom nebát, jenom si to opravdu dovolit, jak kdyby přijímat, a tam nám to hodně ukazuje, čeho se tam bojíme, a je to takové to zvědomění, jo, protože strach je iluze, to je vlastně naše iluze, strach nám nemůže, jak kdyby strach nám nemůže ublížit, strach je jenom naše bublina. Ale o tom určitě nahraju příspěvek zvlášť, a protože to je na další povídání, ale jenom takové to důvěřujte si, naslouchejte si, nestyďte se hovořit o tom, co vás trápí, to, co vy cítíte bytostně, že máte udělat, tak udělejte. Není nutné ani tomu rozumět, ale když vás to tam vede, když ta duše vás volá, tak to udělejte. A co popřát? Co víc popřát? Ještě se tady podívám, ještě zkusme jednu. Co popřát?
Vesmíre, co nám říkáš? Co pro nás říkáš? A my jsme byli úplně dokonalí. Vesmír nám říká sebepřijetí. Takže vesmír nám řekl sebepřijetí. Takže je to úplně jasné, opravdu jenom přijímat sám sebe tak, jak to skutečně cítím. A je to o tom, že se učíme v té lásce, sami k sobě, v tom sebepřijetí, bez popírání, sám sebe. A je to o tom, buď sám sebou. To je to sebepřijetí. Buď sám sebou, dělej to, co cítíš. A je to o tom z té radosti, z té tvořivosti. Ano, jsou i povinnosti. Jsou vypevně nohama na zemi. Nelítat v obláčcích. Jsou i někdy to, že musím, když si sdělím, že musím, když si tam zvědomím, proč to musím. Ale taky je tam chci a nechci. Takže jenom je to o tom sebepřijetí a důvěřujte si. Všechno je to na vás a jak já říkám zevnitř ven, jak uvnitř, tak na venek. A důvěřujte si. Mějte se krásně.